Zdál se vám někdy tak živý sen, že byl spíš jako vzpomínka? Stává se vám, že se spatříte v zrcadle a jste překvapeni? Když člověk stokrát žije, musí stokrát zemřít. Nekonečné hodiny, dny, týdny, měsíce. Smrt není konec, ne pro nás. Ale k čemu to vlastně je? Bratrstvo nesmrtelných. Těžká schýza na dnešní večír.